Ahoj, vítejte na fdrive.cz a vítejte u videa a rozhovoru o českém Cybertrucku. Máme tady totiž naprosto unikátní věc. Cybertruck na českých značkách z Ameriky a je to díky projektu cybertruck.cz a já tady mám Nortona Slováka právě z projektu cybertruck.cz a z českého Elon klubu, který je majitel tohohle auta a zároveň se rozhodl právě pro tu neskutečnou anabázi dovést Cybertruck z Ameriky, protože v Česku se nebo v Evropě oficiálně neprodává, a postavit ho na české značky. No a v tomto rozhovoru mě bude zajímat, jak to vlastně celé probíhalo a jak se ti to vlastně povedlo. Takže díky za tvoji účast a rovnou se zeptám, kdy ty ses vůbec rozhodl, že chceš Cybertruck mít? No, anabáze je jednoduchá, jak byl už představení Cybertrucku v roku 2019, ano. Tak už tedy jsem jasně věděl, že Cybertruck budu chtít, že to je speciální výnimočné vozidlo, jasně. Bude. Tedy to vyzeralo jenom, ale vědělo se, že to bude... Tehdy ukázali jen ten koncept? Tak. Jasně. Koncept, Tesla ukazuje koncepty, které se většinou plus minus udělají. Není to taky futuristický koncept, který se neudělá. Ano. A pak jsme čekali tři roky a pak jsem se rozhodl, že už to začíná být blízo, už se proslýchá, že Cybertruck už snad bude. Tak jsme udělali nějak před rokem jsme udělali projekt Cybertruck in EU, že chceme dotáhnout Cybertruck do Evropy. A jenom se teda zeptám, ty jsi potom roce 2019 zaplatil tu zálohu těch $100 ano. Za rezervaci, což udělalo asi dalších milion lidí. Přesně tak. A potom si teda čekal a potom si teda založil až vlastně 2023 si založil projekt Cybertruck in EU. Přesně tak. Pak jsem založil projekt, lebo už se to blížilo a chtěli jsme nějakým způsobem společně jako větší skupina, tak jsem oslovil nadšence z Elon klubu, taky mi pomáhali a nějakým způsobem udělali jsme Donio kampaň, ta nebyla úspěšná, ale nevadí, minimálně nás to aspoň zo pár lidí posunulo dále a věřili nám a nakonec jel jsem na představení alebo odevzdávání prvních Cybertrucku do Ameriky. To byl ten delivery event delivery 2023 event. Listopad. Přesně tak. To 4 roky po ukázání ho pak dodávali. Ano. A první se začali už dodávat. A pak jsme už čekali jako velice napjatě, kdy nás Tesla vyzve, aby jsme si mohli nakonfigurovat a zaplatit závazně objednat nějakou verzi Cybertrucku. No a ty jsi věděl třeba skrz Tesla aplikaci, jako kolikátý v pořadí jsi, když je zhruba třeba vyzvou, protože jako když jsi viděl ty zprávy o těch tisících, statisících, milionech lidí, co mají těch $100 zaplacených, tak jak si mohl vědět, že to blíží? To klidně může ještě mohl trvat několik let ještě. Přesně tak. Udělali Tesla fanoušci, udělali taky stránku Cybertruck Forum a tam se zhromažďovala informace o tom, kdo má kdy udělanou rezervaci a jaké má rezervační číslo. Aha. A podle toho člověk mohl očekávat, kdyby se mu mohl dostat na radu. Takže ty to stihnul opravdu velmi, velmi rychle, hnedka po tom představení, tak si okamžitě klikal a platil. Jo, len jsou tam ještě další aspekty. Aha. Jeden důležitý aspekt, mohli jste být v Evropě a naklikat si to v Evropě a je vám to předplatný. Ano. Protože Cybertruck se ještě do Evropy nedodává. Výhodu měli lidi, kteří měli rezervaci udělanou v Americe, nejlépe Kalifornia nebo Texas, ty dostávali možnost objednat a doručit si Cybertruck nejdříve a pak začínali další státy v Americe. Nám se podařilo to udělat na stát Florida, který jel záhy a jen konkrétně, my jsme měli potvrzenou rezervaci a zaplacenou zálohu a objednávku v půlce ledna
A pak koncem dubna jsme si až byli a jsme až dostali Cybertruck jako finálně od Tesly. Mm-hmm. A jak to potom teda probíhalo? Ty si zaplatil tu zálohu a potom si pro něj musel předpokládám nějak přiletět. Přesně tak. Klasicky Tesla vám odozdá auto, někdy s větší pompézností, někdy méně. Ale u Cybertrucku to byla větší pompéznost? Bývá to větší pompéznost, je to lepší, jako když si člověk jede pro Y-ko v Americe, protože když si jede v Americe pro Y-ko, tak dostane instrukce do telefonu, přijde k autu, podpíše na telefonu, že je všechno v pořádku a pokračuje dále, nikoho pomalý ani nevidí. Mm-hmm, u Cybertrucku aspoň se tam člověk stretne nějak, s nějakým člověkem z Tesly a trošku okay. si o tom podebatí. OK. A jak to bylo teda potom? Jak vlastně probíhalo doručení Cybertrucku do Česka? Teďka jsme na konci července, ty říkáš, že jste na Floridě přebírali auto v dubnu. Tak. Takže to jsou 3 měsíce, což je docela rychlý tempo, když tady máme už vlastně měsíc mm-hmm. Cybertruck na českých značkách. Ne, co se dělo? Tak dělo se to, že pak jsme museli vybavit dokumenty, aby jsme ho mohli exportovat. Dále jsme museli připravit nějaký transport. Vzhledem na to, že jsme se honili a chtěli jsme, aby to tady bylo co nejdřív, tak jsme zvolili transport letadlem. Mm-hmm. Ano, je to dražší, ale bylo to tady za jeden den. Lodí by to trvalo jak dlouho? Lodí by to trvalo jenom samotní lodí 3 týdny, jenom příprava na loď týden, příprava v doku ještě další týden, čekání na slot. Někde se to může protáhnout klidně aj na 2 měsíce. Mm-hmm. Což je velký rozdíl, jeden den a 2 měsíce? No, s tím letadlem to taky nebylo jeden den. Jako taky příprava doručení auta na letiště. Ale je to prostě jiný zážitek, když si doručíte auto na letiště a tam se s nimi bavíte a musíte ho vybít na specifickou úroveň, oni to kontrolují a tak dále. Mm-hmm. Pak se bojíte, že kurník šopa to auto už je moc vybité, vydrží to. Stejné je to na lodi. Na lodi to musí jet vybité minimálně 50%, aby to nehořelo. A to jsou nové pravidla. Jasně. A pak, když to jede lodi 3 týdny, tak no, musíš mi vypnutý sentry mode. Musíš mi vypnutý minimálně sentry mode, a ještě kopec dalších věcí a budeš rád, že to dojede s nějakým procentem nabitý. Pak to dojelo do Evropy, odtud mali jsme dohodnuté, že by to měli tam rovno proclit. To se nepovedlo, však ano, problémy, ale museli jsme to proclit v Čechách, mm-hmm. takže jsme to museli dotáhnout na certifikovaným odtahovou službou tady do Čech. Takisto zvýšené náklady, mm-hmm. náročnost a tak už jsme to tady dotáhli. Proclí se to, připraví se to na homologaci, to jsme dělali vopřed, aby jsme byli připraveni, aby jsme mohli co nejdřív začat s homologací. A při homologaci musíme upravit hrany. A to si nemusel dělat, jako kdyby ses rozhodl tady mít Cybertruck jenom na ukázky, respektive třeba na nějakých převozních značkách, tak si nemusel homologovat. Ale ty si chtěl to mít na těch českých značkách, je to tak? Přesně tak, jako člověk, když to tady jezdil jsem na amerických značkách, to se může. Mm-hmm. Minimálně půl roku je to dovolené, pak nevím, možná jsou nějaké další možnosti to prodloužit. Ale já jsem chtěl to mít prostě tady přihlášené. Bohužel, alebo výhoda, byl jsem první, takže jsem si vyžral všechny ty úřednické problémy, takže muselo to jít na všechny měření, které jsou možné. Kromě emisí, které to naštěstí žádné nemá, tak to muselo jít na různé měření rychlosti, spotřeby, hluku a tak dále. OK. A
Ten proces je, když chceš dostat americké auto, které se nedováží do Evropy na české značky nebo evropské značky, tak ten proces je vlastně byl stejný, jako kdyby si dovezl jakékoliv jiné americké auto, které se tady prostě nedá oficiálně dovést. Přesně. Nebo tak. To bylo v něčem jiné? Ne. Je to stejné. Je to stejné, jsou různé i jiné značky. Ak se nemýlím, tak aj RAM a podobné značky musí projít individuálním dovozem. Takže při individuálním dovozu jsou jiné kritéria a jistě, že některý lidé říkají, že to má ostré hrany a to by tady nemohlo být. Což vidíme, že z nějakého důvodu jsou zakryté. Jsou zakryté, aby mali lidi dobrý pocit. Moc tomu to nepomůže, ale aspoň mají lidi dobrý pocit. A tohle to teda se rovnou zeptám, to teda bylo přikázáno těmi úředníky, kteří to teda schvalovali. Nevím. Je to tam, je to udělaný, je to lepší jako originál a moc se potom nepídím, aby prostě odborník, který dělá přihlašování těch amerických aut, nějakým způsobem takýmto jsme to dodělali a je to takto uděláno. Celkovo to trvalo 4 týdny, když ta celá procedura proběhla. Teďko by to mohlo být snad rychlejší, ale stále je to o tom, že jsou nutné výjimky z ministerstva, stejně jako jiné americké auta, které tady nemají homologaci od výrobce. Kromě teda těch hran, co všechno se na Cybertrucku muselo změnit, aby dostal českou značku? Jak říkám, jsou tam povinné věci, co se dělá na těch amerických autách, takže zadní blinkry většinou blikají červeně. Tady jsou oranžový a zvlášť, brzda a zvlášť blinker. A pak všechny náležitosti, aby to malo. To znamená, v Americe z nějakého důvodu, sice na manuálu mají napsáno, že verze pro mimo Ameriky budou mít vyražený VIN. Bohužel žádný VIN jsme nenašli na výrobcem stanovené místě karoserie, tak jsme museli vyrazit VIN náhradní technologií a pak dohodnout výjimky a zkontrolovat, či světla svítějí, jak mají. Jsou homologovány podle americké normy. Toto auto je prostě vyrobené pro americký trh. Jako každé jiné auto, které je vyrobené pro americký trh, má jenom certifikace pro Ameriku. Oni tam mají DOT, v Evropské unii jsou zase nějaké EU certifikace. Někteří výrobci udělají, že certifikují dané světlo alebo dané sklo obě dvěma normami. Nevím, jak to přesně je. Toto není moja specialita, ale prostě v Evropě to musí být podle evropských certifikací. Musím se to zeptat, protože jsem to viděl v mnoha diskuzích a tak podobně, kde lidi píšou, jak je možné, že tohle může jezdit v Evropě, když je to tak nebezpečné a že to tady neprošlo crash testy a tak podobně. Co bys na to řekl? Už to říkám celý čas. Bohužel někdo vypustil informaci, že to je nebezpečný a nemůže to tady jezdit. Jsou tady a jezdí tady možná nebezpečnější auta, větší monstra. Jak jsem študoval, tak jsem dokonce našel nějakou studii, kde se porovnávalo, jak je nebezpečná výška kapoty alebo úrovně kapoty voči, alebo jaká je fatalita chodce voči výšce kapoty. A čím vyšší kapota, tím je vyšší jako percentuální fatalita to, alebo možnost usmrcení toho chodce. A přitom tohleto auto má poměrně nízkou tu hranu. Některé SUVčka a nebodaj traky mají tu... Tak ta F-150 to má prostě takhle, no. Někde nahoře. No.
Přesně tak. Takže jako tam jsou že toto je. A druhá věc, kterou taky jsem říkal, toto má aktivní ochranu proti nárazu, alebo respektive aktivní systémy proti nárazu, takže pípá to a zabrzdí to před chodcem, vidí to chodce jako každá jiná Tesla, vidí to bicyklisty, takže snaží se tomu vyhnout, ne, ale minimálně zabrzdit a předejít nebezpečný srážce. A poslední teda otázka, kolik to všechno stálo? Cena auta, dovoz, proclení dohromady, plus teda ta homologace, respektive individuální dovoz a postavení na české značky. Kolik to celé vyšlo? Radšej sa k tomu vyjadřovat nebudu, ještě stále musíme nějaké drobnosti dodělat a... Už musíme taky dávat na to pozor a začínat si zabezpečovat náhradní díly. Uh-huh. A ta samotná, to posamotné postavení na české značky, to je v řádech 100 tisíců třeba? Jo, to je úpravy a podobně, to je v řádu 100 tisíců. Tak děkuji za rozhovor, děkuji za osvětlení tohleté velké anabáze. Gratuluju, že se vám podařilo jako vlastně asi úplně prvním v Evropě postavit Cybertruck na evropské značky. Myslím, že už někdo to jiný dokázal. Jo, asi takže jste druhý možná. Možná druhý. Ale na bedně pořád, to se počítá. Jsme na bedně, no. To se počítá. A co teďka vlastně se Cybertruckem bude? Teďka pár vybraných novinářů jako my si to můžou otestovat. A co s tím potom zamýšlíš dál? No, budeme to nějakým způsobem, musíme nějakým způsobem vrátit některé náklady, které jsme mali zvýšený, tak budeme dělat radost lidem, budeme jezdit aj zážitkové jízdy, možná později, ale nejdřív budeme ho nějakým způsobem vyťažovat pro firmy, na firemní akce, alebo na reklamní polepy, protože kdekoliv se zastavíme, lidi nás fotějí a je to velká věc, když nás kdokoliv vidí, tak se nás chce odfotit, takže firmy, pro firmy to bude mít velký význam, když tam budou mít nějakou reklamu. A samozřejmě budeme chodit na výstavy a nějaké takéto věci dělat. A předpokládám, že všechno se rozvíjí na cybertruck.cz. Přesně tak. Výborně. Děkuji moc za sledování tohoto videa. Mějte se krásně a elektrické jezdě zdar. Ahoj.